Družstvo Lokol sice ženy, hadice mají připravený, základna vypadá, že je připravená, družstvo je nastoupený, doladilo se poslední drobnosti. Připravena z rozhodčí je Časomíra Hrobněk, stroj nám běží.
tak ještě, aby to běželo do kousičkým holkám. A je odstartováno, Lochousice ženy. Tak a fandíme holkám. Vždyť se bojuje o první nebo druhý místo. Takže teď to slavný motání. Takže se fandí, to je jasný. Holky, zaberte. Já chápu, že smotat Bčko pro ženskou 20 metrovní je poměrně závod. Ono je někdy závod i pro chlapy, nicméně nedá se nic dělat. Pořád chtějí rovnoprávnost, taky musí být ve všem. Tak tělo kousický dětský, jedu. Překonání bariéry s oknem. Tady to máme nějaký problém, nějaký zamotaný, doufám, že to nebude nějak vadit. Máme za rozdělovačem. Jištění a za druhý proudu je třeba před mistříkem pro pítce. Na tom druhém trubu, ale nakonec se podařilo. Takže je to výzva, protože družstvo žen Slučný dosáhlo času 115,33, takže zatím první příčka. Takže Lochousice ženy nám splní tajnou disciplínu. Aby vyhráli, musí překonat 17-centimetrovou hladinu vody. Tak a je odstartováno Lochousice ženy. No, oni tam mají jednoho, no. Budeme tolerovat. Přesně tak, fandíme. 17 cm vody musíte překonat. A jednu máru, pojď! A pojď, pojď, pojď! Nevadí, šut, běží dál! Pojď, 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 pojď! Jo, dobrý. Pobíhej, pobíhej. Hlavně, ať se nikomu nestane nějaký úraz, to bych nerad. A pojď, pojď, pojď! Jedu, jedu, jedu! Výhoda je ta, že ta voda, co vy smrdáte, se nemusí vytírat. Bejte to doma v kuchyni, tak nevím. A jednu, a jednu! Tady vám to promíne, tady se to sáčne. Takže běžím, běžím. Šup. Doufám, že to je bez újmy, na zdraví.
práci, když chcete, no. Pět. A jdem. A každá svýho kozla. Jo! Ty jo! To je škoda.